Vypadáš jako Ikaro. No, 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 no. Vypadáš jako Ikaro, vážně si to řekl, že vypadám jako Ikaro? Lidi, jakože že jo, když jdu do školy, když jdu ze školy a tak, ale pokud by mě někdo někdy viděl, expired, pokud děláš ještě highlighty, tak tohle si třeba highlightni, pokud by mě někdo někdy viděl, jo, tak ať ze mnou přijde, prostě ať ze mnou přisprintí a řekne čau shotgane, můžu si dát fotku, vy nebudete věřit, jak já z toho budu nadšenej, takže asi tak. Tak jsem udělal taky Pepe the Froga. Kdy bude další díl Pepe, The Way Out? Ty kokos, vyjebalej do píči! Jeď! Zastavuj! Já ho srazil jednoho! Pojď, zabijeme je! Nice! Jo, jsou mrtví, dobrý, oživ mě! Oživ mě! Zabil jsem je! Ne! Zabil jsem je! Zabil jsem je, protože se mi přijel! Druhá! To by bylo něco, no. Je na mě nějaká nestihnul. Která to byla nula? Jaká no? Jedno HP, počkej. Ty vole, tak tohle jsem minul, jo? No. Ježišmarja, tak to bylo. Padáš. Jo, vím. Ale valit jeden. Ty vole, já ho trefím třikrát z brokovnice a on nechcípne, chápeš to? Skurvená pičovina tato hra! Aaaa, máš to! Dobrý. Pohodě. Moc to prožívám, sorry. Tady za stromem na 200... Ohoho, tak tohle byla střela, ty jo.